vaše úkoly. Jdi do solo showrunu a ukáž smutný emote, když tam bude nějaký silný hráč. Za prohru třískni do stolu. Třísknu do stolu. OK, to není tak nějak těžký, ale zase prohru budem počítat, pokud to bude... Výhru budem počítat, pokud to bude plus jeden pohárek a víc. A pokud zase nula, tak jdeme na ještě jednu hru. A jako to třísknu do stolu mě problém nějak nedělá, ale tak jdeme na to. OK, tak jdeme... Kdo tady je? Lou, tak radši ne. Ale jdeme tamhle zničit čestku. Ne, Lou jde za mnou, sakra. Ale mě se nabije za chvíli ulti. Myslím si, že bych ho mohl dát. Pojďme skočím. Pojď. Yes. Jsou to ještě někde čestky? Asi ne, ale máme tady Piper. Tam je Pavro. Dobrý. Počkám si, až se mi nabije ulti a skočím potom Tykovi. OK, jdeme skočit. Aha, tak ten Tyk už je mrtvej, ale... OK, ale vyhráli jsme, jakože jsme v plusu, takže... Jo, jsme třetí. Dej v Brawlballu aspoň jeden trickshot. Jaký brawler tě zabije, tak toho musíš si vzít nahoru. Tak jo, jsme ve hře a hned se jakože nebudu nechávat zabít a zkusíme to fakt vyhrát. A pokud budeme druhý, tak se necháme, že ho zabít, ale nemyslím si. Nebo jakože, je to možný, nevím. Tam je Edgar a tady je Surge, tam je další Edgar, sakra. Jsou ještě někde powercuby? Mám jen jeden. Asi ne, no. Už jsme čtyři. A, powercuby, počkej, to si vezmu. A další čestka. Možná bychom to fakt vyhráli. Počkat, oni... Ne, doufám, že nezbyli sami Edgary. Protože... Že jo... Pokud mě zabije Edgar, tak si zase vezmu Edgara. Yes. Jako bylo by nejlepší, pokud bych zabil toho Edgara jednoho, abych si nebral... Počkat. Kdo je ten druhý hráč, nebo třetí hráč ve hře? Edgar a... Yes, pojď, zabiju ho. Mr. P, OK. Tak se musím nechat. OK. Ale jinak bych tu hru asi vyhrál, že jo? OK, a dám si vzít teda Mr. P? Na ní mám power 9 a vůbec za ní nehrál. Nebo jako mám ho na 18. ranku, ale to není nějak hodně. Jinak se blížíme k 17 000 pohárků. Takže bude na to video a ne, já hned, OK, tak jsem hned chcípnul. Běž PvP z klubu, Neon Gods už na tebe čeká. Jestli vyhraje, tak ho povíš na seniora, jestli prohraje, tak ho nepovíš. Za každou prohru v Brawl Stars, tak si kup 50 gemů. No počkej, 50 gemů si nejde koupit. To si mám koupit nebo 80, anebo 30. Lidi, pokud byste nevěděli, tak já jsem nikdy do Bravka nedal peníze. Takže doufám, že vyhrám. OK, tam byla rovnou Piper a je tam rovnou čestka. Takže počkejte, já se takhle schovám za tu čestku a jdu na ní.
Dobrý. Tam je Ems, jdem na ní. Skočím. No, docela zatím je riskuju. Na to, že nemám prohrát. Mám třetí power. Jdeme se ještě tady podívat po nějakých čestkách, pokud někde ještě jsou, a no, jdeme se podívat. Tady je Edgar. Tady je tu někdo, počkat. Ne. Tam je čestka. Ale to je ve středu a do středu úplně nechci. Ale, power. Tam je Byron. Po něm můžeme skočit. Tady je Edgar. Edgar. Na něj radši skákat nebudem. Víte co, já tam skočím takhle. Teď ho zabiju. Aha, teď ho zabila ta Bibi. Teď musím zabít jenom tohle Byrona. Yes, jsme první. No lidi, nemusím nic kupovat, zatím jsem ani jednou neprohrál. Jdeme na další úkol.